Strana 36, cvičení 2, přečteme si zadání Vyřešte slovní úlohy. V diagramu jsou zaznamenány červeně nejvyšší denní teploty a modře nejnižší noční teploty v prvních dnech měsíce dubna. Vidím tady ten diagram, takže co to tady je červeně? Červeně nejvyšší denní. Takže to sledují tu červenou, čáru lomenou a modře, nejnižší noční. Tak toto je takhle zaznamenáno tady. Dobře, no a co s tím? Okolik stupňů Celzia se zvýšila nejvyšší denní teplota mezi prvním a devátým dubnem nejvyšší denní teplota, takže to bylo červeně, takže, a v kterém období? Mezi prvním dubnem, to je prvního čtvrtý, duben je čtvrtý měsíc, a devátým dubnem, takže devátého čtvrtý. Prvního čtvrtý, to je takhle, tady, to je osm, stupňů a devátého tady takhle 16. Takže jestli já mám zjistit ten rozdíl, který je mezi těmihle dvěma teplotami, jak si to vypočítám jako 16 stupňů Celzia minus 8 stupňů Celzia rovná se 8 stupňů Celzia. Takže 8 stupňů Celzia je uh, to zvýšení teploty mezi prvním a devátým dubnem. Je to tak? Se zvýšila nejvyšší denní teplota o 8 stupňů, to jsme vypočítali. Tak jdeme dál, B. O kolik stupňů Celsia se zvýšila nejnižší noční teplota, takže musím jít na to modré. Nejnižší noční teplota mezi třetím a sedmým dubnem. Takže jdu sledovat. 3. dubna a 7. dubna. 3. dubna, tak to jsou 2 stupně. 7. dubna, takhle, kolik to je? 3? Jo. 3 stupně, tak ten rozdíl je jednoduchý. 3 stupně, to je tohle to mezi tím, že jo. No, to už víme, že to je jeden stupeň. Ale napíšeme k tomu hezký příklad. A ověříme, že ano, mezi 3. a 7. dubnem se zvýšila nejnižší noční teplota o 1 stupeň a tak. A C, -čko, o čem pak je C, -čko? který den byl rozdíl mezi nejvyšší denní a nejnižší noční teplotou největší a který den byl nejmenší. Takže pozor, co já to vlastně počítám. Jo, to vlastně sleduju, jak jsou ty čáry daleko od sebe. Jo. No a to vlastně nemusím každý den takhle počítat. Já se můžu na ten diagram podívat a tam kde jsou ty čáry, ten, který den nejdále od sebe a tady bych to jasně viděl 10. 4. takže tady je to kolik? 6 stupňů a tady je to 20, takže ten rozdíl je 14 a nic, ještě tady to vypadá. To jsou 4 a tady je to 16 de 12. Ne? Největší rozdíl mezi těmi teplotami je 10 čtvrtý. No a teďka nejmenší, kde ty čáry jsou nejblíž u sebe. Tady tady to vypadá. Tady to jsou ty dva stupně. Tady je to. Kolik je 1 než 8. 7. Tady je to 7. Takže to je. Tohle je 5 ještě tady je to blízko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, to ne, 1, 2, 3, 4, 5, 6, taky, tady, 1, 2, no, to je všechno to, to, to je všechno to, ještě tady, 1, 2, 3, 4, 5, 6, no, tak těch 5, těch 5 uh, je to, takže to bylo kolikátého, tady, 3. 4. Tak to ještě zkontrolujeme. 10. dubna největší a 3. dubna největší, nejnižší. Dobrý. Tak, nejmenší rozdíl. Tohle je zajímavé, co kdybyste si vzali čtverečkovaný papír, milimetrový papír, to už je jedno, nebo tečkovaný papír. Tady vynesli na tu osu stupně Celsia, tady dny, no a sledovali teplotu a potom si kladli nějaké podobné otázky. To by mohl být docela zajímavý úkol.